pluj lodi do Malagy. Já pluj lodi do naší strany. To je zima, co? To je kosa. Se šílený. Že já vůl nezůstal pěkně v teplíčku na primátorovi Dittrichovi. No ale počkej, čet si včerejší noviny. Ne. Primátor Dittrich normálně šel ke dnu potopa. Turisti utopení a orchestr, ten šel dolů celý. To snad není pravda. No tak to máme docela kliku, že jsme na Titaniku, ne? No to jo. Houpli ho. Houpli ho. Si mrzlo k hubě. Šviplou velodí džambí. Teda hrajem pěkný sračky, co? No víš no, Nobl společnost. Tak ten JJ Astor, jak tam furt hulí jednu za druhou. Zmalovaná Marč Astrova. Já jsem začal hrát tu moji pecku, ne? Takovou tu one, two, three, four. Šnečku, šnečku, vyster sušky. Krem ty dechny. Hele, Racek. Hajzle. Na křídlo. Ty se na to mydlí, viď, ale... Ještě, že to je nepotopitelný, člověče. Člověk, to taky jsou, není problém, ale... Je jich málo. Čím jsem si málo, no. A pánové. Když jste tady, to bychom se rovnou mohli zeptat. Ano. Na co? Když se ptali, jako, proč se to jmenuje? Proč se to jmenuje Titanic? Titanic? No proč se to z Titanu? Ne. Jo, tak Britannic je z Británu a Olympic z Olympu, ne? Pánové, kvůli tomu tady nejsem. Jste poslední, kterým jsem to ještě nezdělil. Mám dvě zprávy, jednu dobrou, jednu špatnou. Kterou chcete slyšet? No, špatnou. No. Ano, je mi velice líto, ale musím vám oznámit, že před námi několik kilometrů je obrovský ledovec, kterému se nedokážeme vyhnout. Narazíme do něj tak nešťastně, že nám rozpáře bok v desítkách metrech. Ano, ano. Naše anglická čerpadla, která jsou samozřejmě nejdokonalejší na světě, ovšem vodu neodčerpají a loď se potopí asi do 2,5 hodiny. Než přijede pomoc, utopí se asi 1500 cestujících, samozřejmě včetně orchestru, což se obávám právě vy. A to je dobrá. Američané nám za to dají 12 Oscarů. Takže asi jste poznali, že v roli kapitána Smise z Titaniku je jednak Čulda, jednak Otakar, jednak Brousek a ještě mladší.